S číslem 3 vám představujeme Sáru Vartovou. Jí 18 let, pochází z Děhylova, měří 170 cm a váží 57 kg. Sáro, jaký máš vztah k aerobiku? Tak velice kladný. Já dělám aerobik od 11 let. Závodně, když jsem se mu teda věnovala i více, ale teď se školou se to už nedá tak stíhat. Dělala jsem teda od fitness aerobiku až po sporták, trojičky, dvojičky, AGP, vyzkoušela jsem úplně všechno. A dostala jsem se k němu vlastně přes gymnastiku, což je hodně podobné, je tam flexibilita, taky síla. A gymnastiku jsem teda dělala 6 let a obojí mě moc bavilo. Ty studuješ jazykové gymnázium? Ano, studuji jazykové gymnázium Pavla Tigrida v Ostravě Porubě. Moc mě to baví. Učím se anglicky a španělsky a snažím se ty jazyky dostat na takovou úroveň, ať je uplatním i v zahraničí. Tím se dostáváme k cestování, takže kde jsi byla nejdál? Nejdál jsem byla v Americe, na Floridě, moc se mi tam líbilo. Navštívala jsem Everglades, Universal Studios, mám moc ráda filmy, takže tam mě to bavilo snad úplně nejvíce. A poslední den jsme zakončili v New Yorku, kde jsme byli na plavbě okolo asi zhruba půlky New Yorku a to bylo úplně úžasné a viděla jsem toho strašně moc. Máš nějaký vzor u známých osobností? Tak mým vzorem je snad každý, kdo dělá, kromě tomu, že z toho, že se věnuje slávy, herectví, moderátorství i něco pro ostatní. Takže například Tereza Maxová, která založila úžasnou nadaci, která si myslím, že je velice známá a oblíbená, takže tu uznávám hodně. Jaký je tvůj nejlepší životní zážitek? Tak kdybych to měla brát jako adrenalinově, tak je to bungee jumping na Ibize, který byl úžasný. Ale pro mě je každé setkání s rodinou, oslavy, Vánoce, ten nejlepší zážitek z celého roku. Takže asi to. Kde se vidíš za 5 let? Za 5 let doufám na vysoké škole. Úspěšně. A ráda bych studovala například psychologii. Nejlépe sportovní psychologie, která je spojená se sportem a k které bych měla asi nejblíž. Je to sen. Snad se to povede.